Ahoj, vítám vás u nového videa a tentokrát to bude poprvý v historii mého natáčení na YouTube make-up tutorial. Chtěla jsem říct, že uvidíte, jak to dopadne, ale právě teď to vidíte, takže doufám, že to je snad dobrý. Jinak ještě předtím, než začnu, tak bych vás všechny chtěla pozvat na 4Camps, což je tábor s youtuberama, kde budu i já. Tábor bude od začátku července do poloviny srpna, bude tam teda 6 turnusů a můžete si vybrat, co vlastně na tom táboře budete dělat konkrétně na Style Campu, tak to je prostě tábor pro holky, styl, oblečení, móda, bla bla bla. Mimo stylkem si ještě můžete vybrat mezi videokempem, movecampem, craftcampem a playcampem. Můžete si vybrat ze 4 areálů, z toho jeden je nově i na Slovensku, takže což si myslím, že je dobrá zpráva pro Slováky. Do popisku videa vám dám odkaz, kde se budete moct podívat úplně na všechno, co jsem tady říkala, na přesné informace a tak dále o těchto táborech. Doufám, že vás tam přijede co nejvíc a já se na vás budu strašně moc těšit. Nazdarový kurví! Jelikož marketka zapomněla namluvit tohle video a do zítra má být hotový, tak mě pověřila, aby jí to okomentoval. No není problém, koťátko, jdeme na to! Takže ahoj všichni, zdraví vás Market a vítám vás u nového make-up tutoriálu, a.k.a. jak se zmalovat jak kurva na diskotéku. Jako vždy začínáme podkladovou bázou, to je úplně největší základ, musíš u toho dělat tyhle ty debilní ksichty, aby se to povedlo. Jinak ve videu je spousta nepodstatných záběrů, jako je třeba tenhle, kde si můžeš myslet, že ti ukazuju nějaký produkt, který používám. Ale v podstatě se ti snažím ukázat jenom moje nový nechty. Závidíš, co? Když už máš základní vrstvu hotovou, jdeš na druhou fázi. Na rozmazání tohohle bordelu použiješ tuhle fialovou hubku. Jo, když ji vidím. Miláčku, prosím tě, po cestě naspátek se stav z drogery a kup toaletní papír, protože se mi fakt chtělo. Takže to hubkou, kterou si to teď rozpatlavaš po křichtu, jsem si vytřel prdel. Tak prosím tě, mimiku, toaletní papír, děkuju. Další věc, kterou použiješ, je tenhle ten štěteček. To je bomba. Doufám, že jste neviděli ten jebak na zápěstí. Tak, tohle Dior. A dál tady máme tohle, což vůbec nevím, co je, ale každopádně to používám taky. Na našich tolik vrstev, až vůbec nevypadáš jako člověk. Tak, teď přichází úplně nejdůležitější část, a to je obočí. S marketkou jsme tenhle ten záběr natáčeli tak 40 minut, protože obočí je opravdu nejdůležitější. Snažil jsem se projít všechny soubory v počítači, ale marketka asi zapomněla na detailní záběr tyhle ty tušky, s kterou to dělá, nebo štětit, nebo vůbec nevím, co to je, takže vůbec nevíte, co používá. Ježi, já jsem hnusná. Bože, jsem hnusná. Musím si dokončit tuhle tu linku. Je, ta se mi povedla. Tak, první linku máme hotovou. Půl hodina v píči. Miláčku, někdo ti volá. Haló? Kde mám v píči tu tušku? Kde v píči je? Jo, tady je. Děkuju. Na oči budeme používat paletku Naked 3. Máme tady hodně barviček. A tady máme naši druhou paletku od Pupy. Jelikož jsem hodně šikovná holka, tak jsem zapomněla ukázat, kterou barvičku si zrovna beru na to obočí. Takže to si domysli, máš šancu jednak 16. Hodně štěstí. Tak, každopádně používám nějakou barvičku z mých paletek, kterou ti neukážu, protože to je tajný recept. Tak, teďka budeme používat tuhle tu super čupr tušku na oční linky. Musím si s ní pokreslit ruku, protože byste mi určitě nevěřili, že funguje. Marketka ti teď předvede tutoriál, jak na oční linky. Vemeš si svoji super čupr novou tušku, natáhneš oko, aby vypadal jak skurvený Vietnamec a kreslíš. Uděláš poslední úpravy, zkontroluješ si, jestli si po celou dobu natáčení neměla v nose holuba a může žít. Tak, a teď jdeme na obočí. Na koho čumíš? Na koho tak nasraně čumíš? Dělej si ty řasy. Tak, dělej si kočičí pohledy. Dělo prdele, Marketo. Tohle ukazuju víš komu. Hej, miláčku. Víš, co bude dneska v noci? Jo, přesně tak. Teď budeme používat nalepovací řas. Jednu už jsme si nalepili. Na druhou vám tady ukážu tutoriál. Snažíš se to nalepit, musíš si to spořád, si to musíš kontrolovat, jestli to máš správně. Jestli to máš dobře. Oh, ups, to jsem nechtěl. No, já to pak vystřihnu, to vůbec nevadí. Rozpustíš vlásky. A jsi nejdokonalejší koťátko. Tak doufám, že se vám videjko líbilo. Jestli ano, nezapomeňte dát like a vidíme se u dalšího. Zdravíte, Market! Doufám, že se vám tohle video líbilo, jdu se vyblít. Ahoj.